Vyrážíme do Itálie. Začínáme u nového nákupního centra v Budějcích. Nákupem. Tak snad dojedeme v pořádku. Krásné ráno od Říčí, kousek od Tatrze. Spíme tady podél takový starý silnice. Asi s 10 dalšíma. Je to na Park for Night, tak my to čekali, že přijede hodně lidí. Tam někde jsou ty tůňky nahoru. Kousek na od Plocken Pass. Jdeme na takový malý výlet dneska, protože bychom bylo brzo na stanovišti. Nějaký jako restauraci. Tak jdeme, Kríšo. Krásný kempík v Itálii, kousek od hranic, od průsmíku Plocken Pass, jestli to říkám dobře. Za 5 Eček jenom. Což jako je to takový spíš parkoviště, jo. Tamhle ze zhora jsme přijeli, teďka tam jedem znova, protože tam půjdem na turku. Nahoře se moc spát nedalo. Mára, tady teče říčka. Jeli k Monte Crostis, nevím jak se to jmenuje, jak je zvykem. Tak je tady krásný výhled. Jo, fakt parádní jako. Uvidíme, jestli půjdeme vejš. To auto mělo se dělat, aby to vyjelo, teď to ještě sjezd dolů. Se nám to trochu protrhalo. My jsme teda nahoře, jsme v takovém výčnělku. Ale odsaď jsme přijeli. Mě teda zajímalo, jak to sjedem dolů. Ale někam nahoru jdeme. Tak jsme na vršku té hory. Jejíž jméno jsem říkal. Tady jsme šli nahoru. Tady takhle svačíme. Marunko, tak nic. No a tady dolů je asi, naštěstí to není vidět, jo, ale asi to bude dost krkolomný. Sjíždíme z té hory, takhle úzký to tady je. Italský mosty, ty jsou proslulý svou kvalitou. Že prej nepadaj. Tamhle jsme to zaparkovali. A já se s Kríšou projít tady po staré cestě. Kde se jezdilo dřív. Přehrada Sauris. Tamhle po tom laně, já nevím, jestli vidět, z tamhle té hory se lidi jezdí na lanovce až tamhle dolů. No, tam to lano moc asi není vidět. To je přehrada, no. Přehradu jsem mám jenom vyfocenou, protože tam se nedalo fakt zastavit. To bylo na pokutu. Jsme se ubytovali kousek od prusmíku Razo, nebo tak nějak. Tady u louže. To je nejdůležitější. A jdem vařit něco. Zítra musíme něco vymyslet, snad nebudou ty mraky. Krásné ráno z Dolomit. Máme být zase bouřky, takže jako polojasno, spíš zataženo, ale ono to je možná lepší, protože kdyby bylo jasno, jak jsou tak ukrutní vedra, kdyby se to možná nedalo vydržet. No, v noci jsme topili, protože jsme dost vysoko a v noci bylo 10 stupňů. No. Tak jsem radši dal pojistku do topení a vyplatilo se to. Teď jdem snídat, Kríša zase louže. Se vydali. Tam na ten vrcholek Pasodej Toči napřed s rodinou, pak se radši vrátili, protože se tady na nás žene tamhle něco. Doufám, že se to předtím vyprší, že nezahynu. Kousek výš, tamhle jsme chtěli jet s autem napřed.
ale cesta tam stála asi 1000. Jako vjezd. Jsme radši zaparkovali tady. Tamhle je totálně narvaný steel plac. Přervaný. A panorama Dolomit. Jsem dosáhl z prvního stupně. A tamhle je na mě čvíhá ta chata. Je to teda asi ještě pěkná dálka. On se to takhle zdá. Takovýhle panorama, ta nádherný to tady. Tak jsem dorazil v té chatě. Trošku se to zatáhlo. Tady je druhá strana, krásná. Tamhle teda nevím, jak někdo může jít po té pěšince. Když mu to vypadá možná hůř, než to pak je. Tamhle další pěšina. Tak jsem si tady dal pivko. Tamhle se něco žene asi. Tak zmoknu. No radši ženu dolů, protože bouřka v horách není dobrá. Arrivederci. Ukaž, jak to pouštíš. Teda. A tam se takhle koupe, jo? Jo. Tam se pak koupe. Sice je tady bahno, a já mám hojeny, takže do bahna můžu. Aha. Jdeme k jezírku Sorapis, ale spíš tam asi nedojdeme, protože předpokládám, že tam budou nějaký řetězy. Je to tady jako docela krutý, viď? Háme nahoru. Vidíme takhle na parkovišti. Cortine d'Ampezzo. Tam se prý do městečka. Tady spadne v Itálii další most za chvíli asi. Tak u říčky Bojte, kousek od Cortine d'Ampezzo. Na takovýmhle parkovišťátku. Koupeme velký prádlo. A my se zase žene nějaká buřina, ale snad to bude dobrý. Tady budeme spát. Tak jsem to konečně vytáhl. Jedu si to takhle Itálií. A zjistil jsem, že jedu po cyklostezce asi bývalý železnice. Snad se nevysekám jako v Plzni. Zatím paráda. Tady je vidět bývalé nádraží zřejmě. Paráda. Další část té železnice. Krásný mostík. A tady tunel na cyklostezce. Jsem říkal, kvalita italských mostů je vyhlášená, tak jsme ze silnice viděli tohleto. Je sem zákaz vstupu, ale snad to není poslední záběr. Tak jdu přes něj, radši točím, protože když koukám do čočky, tak se tolik nebojím. Dost se to kejve. No je to provazák, no. Tamhle je vodopád. Takhle jako dolů, jo? Kdybyste to nevěděli. No, tak já radši zavřu vodu. Támhle je Vajon, přehrada. Kterou přeskočila vlna. Když se sesunala hlína. A smetlo to tohle městečko Langarone. Teď jdem nahoru. Přehrada Vajon. Konečně. Tamhle jsou patrný ty zbytky toho sesuvu ještě. Tamhle a tohle to celý se sem sesunulo. Se nedivím, že to byl takový mazec. Jdu na ní. Z pozice úplně čelem. Se tady riskuju život na silnici, v tunelech. Ale to je nádhera. Tamhle je vidět urvaný kus toho, tý hory Tok. A tady to celý dole, to tam padlo.
neuvěřitelný. Tam celé vody, co to vyhodilo. Jsem ve vodě. To tak podle mě nějak 50-100 metrů ještě pode mnou byla hloubka. Tohle je všechno zasypané. Zastavili jsme na oběd na takhle krásném místě. Tady by všude byla voda, kdyby se nestalo to neštěstí. V roce 1962? Jsem asi mimo, no to je jedno, tak nějak. Když asi tu hází, není to ta hlavní cesta, kde jezdí furt motorky, tady je klid. Dneska se rozloučíme s horama, nebo ještě budeme spát v horách a zítra jedeme směr moře. Kam jedeme zítra, Krišo? Jo. Jo. A když jste? Jsem. Na baru u Vajontu. Vesnička Erto. Nádhera. Jsme odjeli z hor, byli jsme nuceni, byl tam strašný kravál a spíme tady u sojového pole. Ukazujeme. Směrem k moři jakoby. Jo. To je Krýša a tady spíme. Tak se nám tady neutrhne někdo hlavu i s rolákem. Rolák nemáme. Co? Rolák nemáme, jo? To koukám. No. Tak co? Řekni něco babičce. Bába, no. Dorazili do Kaorle. To je pěkný blázinec, hodně podobně jak v Liňánu. Parkujeme tady takhle na velkém parkovišti a půjdeme na pláž, radši než abychom hledali místo tam. Tak jsme tady. Mohlo by to být i horší. A Barunka prvé přichází k moři. Krýša teda po druhý, ale jaký to je? Co Krýšo? Co? Jo, jo, je na dvůj konec a no, na druhý konec pláže, jo, ale tamhle je obzor, tak jdem. V Kaorle. Tamhle, to jde pryč už tamhle to modrý. No, Barunka se veze. Počkej, já to vemu takhle ze předu, jo? Jsme krásný místo kousek od pláže. Mezi Kaorle a Bibione. To Balevečia, nebo jak se to tady jmenuje. To je jenom za 5 euro, noc se prý neplatí. Je tady sprchy i záchody. A je tady takhle krásně pod stromem. Jako samozřejmě, že přes den to tady bude jako narvaný, jo, asi. Tohle je 8 ráno. No, tak se půjdeme koupat, až se nasní. Pláž. To je asi nejkrásnější místo tady, co jsme byl tady v tom místě. Za 5 Eček pro karavany za 10 bude luxusní steel plac nějakých 100 metrů od pláže tady přes les. Jsou tady záchody takový punkový a i sprchy. Studený samozřejmě a tamhle tím směrem je moře. Nádhera, tyjo, takhle v Itálii. Asi nejlepší místo u moře nejkratším směrem České republiky. Krásný rozbouřený moře. Do vln. Šťastný dítě. Proti slunci. Druhý šťastný dítě. Už jsme tady druhý den. Budeme tady asi možná třetí. Radši. Já jsem se dneska rozvěděl, že
se tátovi vysral mazlík turbo a pojedou odtahem, tak tady radši budeme ještě jeden den, až se na to vysere nám. My ještě měli jeden den pohodu, viď? No. Akorát nevím, jestli nám vydrží elektrika. Jsme v Liňánu, tady zašitý na parkovišti. Vaříme tuňáka. Stojíme tady na rozmezí stínu a sluníčka, aby nám dobíjel solár. Ale byli jsme ve stínu. No a obří šiška, vidíš to. No, teď pojedeme dál. Tady je to všechno soukromí, ty pláže, musí se platit. Je to tady na prd už to Liňán. Krásná vesnička Marano Laguane. Krásnýma uličkama. A hlavně skoro bez lidí, protože tady nejsou pláže. Jedu to městečko při návratu z auta. Takový přístav. Ne takový, je to přístav, tak je to... No a tady nebude nic vidět, ale kdyby nebylo to proti sluníčku. Ale jsme měli zmrzlinu. Tak takhle u kanálu. Poslední noc u moře asi. Když zítra bude asi taky kousek, ještě zítra bude mít den u moře, tak nebude spát taky daleko. Ne, že tam padneš. Tamhle pojedem do hor. No a pak už pomalu domů taky. Jsme v Cistijaně, je sobota, takže je to tady hlava na hlavě. Samý Slovinec. Ním nesmíme, ale oni se rozlejzají všude. Aby si to tam přitahli. No, dlouho tady nebudem. Naštěstí je trošku pod mrakem. Co zvládli udělat za pár let z opuštěného lomu u Cistijany? Tohle tady vůbec nebylo, tady byl jenom lom. Nový městečko. Podle starého způsobu zhruba teda. Tak jsme konečně zase v horách, dneska jsme utekli od moře. S vyžnou jízdou jsme se dostali do nejbližších hor tady u slovinských hranic. Našli jsme místo tady kousek u říčky, hned jak jsme byli do hor, tak jsem se tady hned vykoupal od té hnusné soli. Byli jsme po takový vlásence, takový nádherný vesničky. Není tady ani elektrika, vidím soláry a slyším vrčet centrálu. Mají tady i hospůdku. To je skoro u Slovenska, no, u Slovinska teda. Nádherný vodopády, kousek od slovinských hranic. Krásná tůňka. Krásnou vesničkou. Ale hřbitůvek dole. Lezem někam nahoru. A tady vo Vánocích je nějaký krásný betlém. Tady jsou zbytky, je to nějaký vyhlášený, tady podle toho, co jsem viděl. A tamhle je vodička, tam se asi půjdem podívat, co Krýšo? Jo. Veď? Jo. No. Tak jsme tady vylezli na takový krásný místo, má tady být kostelík, ten jsme ještě nenašli. Ale jsou tady takhle chlívky nějaký. A krásný výhled nahory. Točím to já, tak to možná bude rozmazané. Ještě jednu bez chaosu. Nádherný panoramata. Takhle se Adelko točí, jo? Tak jsme na takhle krásném místě. U vesničky Povici do Soto, nebo tak něco. Zase se žene buřina. Tamhle jsou Češi nějaký. Karavany. Dole teče krásná říčka. Tak tohle to jsme vylezli. A ještě směřujeme tamhle k té chatičce, a nevím, jestli je to vidět. Tamhle. No ta cesta pak vede dál nahoru, tamhle, ale to už tak dál. Jsme v cíli. To asi nějaká opuštěná horská vesnička. No nedivím se jim. Tady to chodí s nákupem teda. Nechtěl bych. Asi měli osly, ale dneska už jsou lidi líní. Tak tady lezou ostatní účastníci zájezdu. Tak.
Tak to byla nějaká těžební vesnička. Tamhle nahoře je asi vstup do toho lomu. Tamhle nahoře vede dál ta cesta někudy. No. Tam už je Fusín. Tak, tak. Tady 4 euro parkování mám. Prý tu můžeme být přes noc. Tam jsou i záchody, ale ty předpokládám zavřou. Tak to průbnem, no. U našeho posledního cíle na téhle dovolení, téhle chaty. Tady jsou takovýhle hory, škoda, že nemůžeme vejš, no. Tady proti sluníčku, tohle někde je ferata. Tady poslední noc trávíme ještě v Itálii, u průsmíku Nassfeld. Je to docela krutný nahoru, tady jsme našli krásné místo. Skoro na vršku, v noci asi budeme topit, protože jsme skoro na Sněžce. No a zítra celodenní jízda domů, tak snad to autíčko dá. Na ty dopadneme chudák mazlík. Snídáme a vyrážíme domů. Po dálnici. V noci nás tady obtěžovala liška, tak jsem pověsil ten pytel z vod, protože se žrala chtěla šla po odpadkách, co jsme měli pod autem. Tak jsem ten pytel pověsil na strom, no ta svině na to vyskočila. No a jsem to čekal, no. To musíme celý pozbírat. Poslední noc nakonec v Čechách u splavu, u Soběnova, kde už jsme několikrát byli, nebo teda vlastně jednou, no. Ale skoro všichni jsme tady byli. Splav není vidět v zapadajícím slunci, tamhle je Julča a má přijet i táta. Vigvam je z hora. Plav.